Ne, my jsme vlastně nechtěli nic vyrábět. My jsme si šli rekonstruovat byt a žena tam našla kulatou bakelitovou zásuvku a řekla, že je udělá porcelánový. Ona se tomu začala věnovat a v současné době už s našima dámama z dílny vyrábíme stovky ucelených sérií domovních elektroinstalačních přístrojů. My stojíme 100% na lidech. Všechny naše výrobky jsou absolutně ruční. Nic se nedělá strojově. Každá věc je opracovaná rukama šikovný řemeslnice, která stráví na výrobě každého kusu několik hodin. Když na ně šahnete, cítíte ten podíl té ruční práce. Cítíte ten strašně příjemný a dlouhotrvanlivý materiál. Každý náš výrobek je dílo podepsaný autorem, který ho vyrobil. Protože ruka umělce dodává kvalitu, kterou sebe lepší stroj neposkytuje. To, že naše vypínače a zásuvky vyrábíme pouze ručně, nám dává obrovské možnosti právě v té řadě individuál. V rytí, v malování, v přidávání různých tvarů na naše vypínače a zásuvky a v jejich zdobení. Myslím, že vypínače a zásuvky jsou doma opravdu na očích. A proto je dobrý je vybírat hodně svědomitě. Proto my máme prezentační kufříky, do kterých narovnáme přímo ty kusy, který zákazník chce vidět, tak, aby si je doma mohl přiložit na stěnu a přesvědčit se o tom, jestli ten výběr je opravdu správný. Vypínače a zásuvky Mulier se vrací k původní kvalitě, k fortelu a k věci, která vydrží a potěší člověka při svým používání. Když zhasnete nebo dosvítíte, vždycky uslyšíte strašně příjemný cvaknutí.